Ahoj, děti. Strana nadepsaná dětěně 4 je zakončena čtvrtým cvičením, které podle zadání vypracujete samostatně. Takže jak to uděláte? Přerušíte si video, vypracujete a potom se vrátíte a můžeme porovnat řešení. Tak se dejte do práce. Výborně, tak nejdříve zadání. Jaké, že tu je? Nakresli ovoce. No, tak to si myslím, že porovnat řešení, těch řešení je mnoho. Takže já umím takhle nakreslit jablko. To je ovoce. Potom ještě umím nakreslit takhle hrušku. Jak poznání. Dobrý potom ještě takhle ty jednotlivé kuličky. Ano, uspořádám do hroznu a mám jednoduše hroznové víno. Ale vy tam můžete mít ještě švestky, meruňky, broskve, třešně. Jo, ty umím taky, to je taky jednoduchý. Takhle třešně a takhle šťopky. Výborně a můžete to mít ještě barevné. Takže náměty k řešení jsme si porovnali. Každý může mít jiný obrázek, ale stále správně, protože jste vždycky nakreslili ovoce.